Ja som toto Verika a vlastne ja som Taylor a dneska mám novýho LPS a môžem ísť na to. Je to teda tento pejsek, neviem čo je to za druh, vymenila som si to s jednou holkou a teda neviem čo je to teda za druh a nemá žiadne poškození, jenom odřený čumáčka a ten vôbec nejde vidieť. Jakože to odření, ta odřenina. Jinak je to strašně moc krásný pejsek. A jmenuje se teda Elizabeth. Už mám teda Izabelu. A pak mám Elizabeth. Takže Elizabeth a Izabela. Ale Izabelu nemám novou. Mám jenom tohoto pejska, mám nového Elizabeth. A bude asi nejlepší kamarádka s Taylor, protože oni prostě budou nejlepší kamarádky. Jo. Tato Elizabeth se myslím, že hodně hodí k tomuto pejskovi, jsou podobní. Jakože malinko podobní. A jakože to zase k sobě hodí. Akorát tento se jmenuje Dominik. A tato Elizabeth. No. Doufám, že se vám veliko líbilo. Dejte like, odběr a hezký koment. A bye.